Takže čusbus, tady vás Baltazaru mého dalšího let's play. Tento let's play jdem za Hekarima do jungle. Je to opět normálka, protože Hekarima jsem hrával dřív celkem často, takže řekněme, že to za něho jakž takže ještě zvládat asi budu. Ale jaksi do jungle jsem si ho neodvážil vzít, protože Hekarim je hodně dobrý jungler, ale prostě má svoje... On má prostě sice gengy, který vás dokážou hodně zavařit skrz to, ale musíte pushovat lane, protože když váš tým třeba... On nemá žádný knockup, nemá nic, jo, jenom prostě má takový pohození, nebo jak to mám říct. A je to takový, že jako bych to moc nehrával už v jungli, ale dřív, když jsem býval ještě třeba silver nebo tak, tak jsem to celkem hrával, protože ono, já nevím, jako možná urážím tu postavu, ale... On je to dobrý jungler, říkám, že fakt jako, když se ho dobře naučíte, tak dokážete potáhat i hru, ale na druhou stranu, nevím, no, on je, musíte to umět zahrát, protože není to lehký jungler, tak to řeknu. Je to celkem složitý jungler skrz ty gengy hlavně, protože on má dobrý gang, ale musí prostě ten váš enemy, prostě nepřítel, musí pushovat lane, protože když jdete gang a on ju nepushuje, tak většinou z toho nic není, pokud teda nemáte už ultinu 6. level. Tak dobře, koupíme si nějaký věcičky. Neznám odpočinek. Takže jo. Tak, vlastně pasivka je to, že on čím má víc movement speedu, tím má větší damage, takže není to tak jako, že když ho pojedete full movement speed, že budete dávat nějaký IKáčka, to určitě ne, ale prostě movement speed má každý si koupí boty, jo, plus ještě on může použít Ečko, plus já jsem si teda, někteří si berou flash, já osobně jsem si na něho vždycky brával Ghosta. Takže on, když zapne všechny ty speedy, tak mu to 10% z jeho rychlosti pohybu vlastně přidá nějakou tu damage. Takže Qčko je takový, že on jakoby tou sekerou takhle kolem sebe promáhne, dá to v tomhle okruhu damage. A vlastně když to udělá dvakrát po sobě, tak mu jsou pak, myslím, nějak odečtený cooldowny. No prostě po každý signál se mu o jednu sekundu zmenšuje, pokud to dobře chápu. Véčko je, že zapnete takovej okruh a vlastně je to celkem dobrý skrz to, že když naletíte třeba do 5 nepřátel, tak ten kruh vlastně, kolik je tam nepřátel, vám to dodává životy, jakoby bere jim to. Možná by bylo dobrý. Zrodili se poskoci. Vlastně vám to dává to damage AP, což není nic extra, ale dodává vám to životy. A Ečko to je prostě, že vy se rozběhnete, má to myslím 3 vlny nebo 2 vlny, teď nevím. Myslím ale 3 vlny a běžíš prostě pomaličku, rychlej a pak hodně rychle, no. A ultina je, že se do takové vzdálenosti prostě jakoby rozběhnete. S dalšíma 3 koňama nebo jak to tak je. A vlastně dáte fear. Vlastně takový prostě, že oni se motají pořád do kolečka, jak blbečci. A můžete s tím kombinovat Ečko, že třeba když dáte první ten fear a skočíte jakoby před něho, tak ho můžete, když třeba bude tady enemy hráč, vyskočíte ultinou sem a ještě dáte Ečko, tak ho kopnete jakoby k vám, což je celkem dobrý. A jo, vidíte, pořád spamujete Ečko, takže je to celkem dobré. Tak jo, zkusíme udělat 3, myslím, že Xin by mohl Malphite pushovat, i když teda nevím. Nevypadá to zatím tak. Je to Kog'Maw proti Kog'Mawu. Počkej, Katarina už je. Tak dělej.
Nic, já si udělám asi ještě čtverku, protože Katarina než si doleze a musí udělat aspoň třetí level, aby měla ten skok. Takže jedno, druhý, třetí, tři, vlastně jakoby staky na rychlost vám to dá. Takže je to celkem dobrý. Zkusíme jí teda nějaký ten gank. Ty vole, ona dostává jak prase. Pošli mě do bitvy. Tak nemá flash, dobrý. Na botu teda padl. On Nocturne bych řekl, že půjde na golemy, pokud se nepletu. Tak no. Tak asi šel back. Tak tady uděláme aspoň nějakou menší counter jungly. A uděláme si čtvrtý level. Dobrý flash. Flash a kill, což je celkem solidní. Válka je věčná. Spojenec byl zabit. Život je pomíjivý. Udělám si pětku a skočím si back. Jinak Malphite stavím Trinity Force a prostě, ten Malphite. Hekari má Trinity Force a Damage. A tanky hlavně. Hlavně tanky, protože on je ten, co tam musí jakoby skočit první do toho teamfightu, což je teda jeho nevýhoda. Ještě si skočím tady na Vrejty. Možná bych, já nemám manu, jinak bych, musím si skočit ještě back, stejně za minutu a půl se mi tam spawne blůčko. Jo, vidíte, jak je vycucávám, jakoby. Tak jdem back. Mohli bychom ho zkusit jet AP, to jsem taky viděl a celkem nakládal borec. Nebudem čekat. Nepřítel byl zabit. Nice. Jsem víc než smrt. Přelomte jejich zady. Katarina šla za zbek, takže já si zničím ještě tady toho Vrejta. A pak si skočím na blůčko. Je výhoda, že máme Katarínu na midu, protože nepotřebuje to blůčko a Hekarim je celkem hodně závislý na blůčku skrz to, že... Skrz to, že vlastně potřebuje furt spamovat to kvéčko. Tak máme šestku, takže paráda. Zkusíme nějaký gank. Když Katarina zrovna pušuje. Já nemilé, tak si skočíme. Vezmeme to zadem, protože možná mají vardu. A... Aha. Stín se blíží. On má Ignite, dělaj si prdel. Zapnul jsem jenom Včko, nechtěl jsem ho KSnout zbytečně, protože určitě je pro AD Carry důležitější ten kill než pro mě. A
On si možná šel pro redko. Mohli bychom ho tam zkusit znásilnit Nocturna, protože on ještě neměl šestku. Hrob již volá. Zoufej! Takže jo, provedli jsme právě nějakou tu counter jungli, která se nám hodí, protože redko je k našemu dobru. On možná z blůčka šel na naše redko, je to možný taky, protože by to bylo chytrý. Ale je možný, že to neudělal, takže budu mít možná dvoje redko. Nebo nebudu mít dvoje prostě, ale vyresetuje se mě ten čas redka a dostanu větší XP z toho. Krása, moje redko je pořád tady. A Nocturne pořád na to redko našel, což je teda divné. Což je divné. Válka je věčná. Spojenec byl zabit. Nocturne použil ulti na botu. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Jo, on ten Hecarim je fakt dobrý jungler, ale prostě musíte být v pravý čas na pravém místě. No. A nebo se naučit prostě gangovat, jak já jsem šel z botu tady vlastně takhle za tou linkou, no. Jinak Hecarim musím uznat, že má i hodně rychlou tu džungli skrz to, že vlastně má skoro všechny spely, prostě dva hlavní spely má na to, na plošnou damage, takže je to celkem dobrá věc. Za minutu máme blůčko, takže já si skočím na vrejty na velkého blůčko. To mi akorát tak nějak vyjde. A nebo skočím jenom gank. 6, 5, 4, 3, ty vole. No, seš tu čupku. Ale ne. Tak dobré. Nocturne je tady, tak bacha. Tak dobře, za 18 sekund máme blůčko, to bych mohl zkusit ještě gank. Ale nemám ulti, takže ono je to tak. Ono je to takhle z linky, bez té ulti k ničemu ty gangy. Děti je dám, no. Takže jo. Pošli mě do bitvy. No vole, já ti jdu gen, kurva. Nemáš ho tady, tak co? Válka je věčná. Hm,
Zadala Vardu nejspíš na druhou stranu. Neznám odpočinek. Škoda. Jejich duše žadoní o propuštění. Temnota. Zas na botu. Spojenec byl zabit. Poznej utrpení. Hrob již volá. Co meleš, ty kreténe? Vole, jsem ti tam byl dva gengy, tak co meleš? Pošli mě do bitvy. Já Vardu jsem nechtěl. Ty vole, tak to nepušuj, kurva, aspoň. Neznám odpočinek. Postav se smrti. Stín se blíží. Hrob již volá. To mě nevyšlo. Překaženo. Válka je věčná. Tak sám. BTF? Tak kde je? Vyjíždím. Jejich duše žadoní o propuštění. Už vám jdu. Pony běží. Kurva, necháte je vykurví. Pojď sem, ty čupko. To asi nedoženu.
Co je, vole? Ne, ježiš, tak vole, tady přijde ta sultinou. Škoda. Neznám odpočinek. Kurňa, asi Hekarima začnu opět hrávat. Protože to... Je to pořád kvalitní jungler. Spojenec byl zabit. Stín se blíží. Já nevím, na co ten Malphite čekal, kdyby to tam prcel, tak jsme ho mohli zabít. Běž do prdele. A tady jde. Kurva. To moc nezbyl. Ono, málo kdo tady u téhle hry chápe, že ten, kdo většinou ten teamfight začne, ten ho aj vyhrává, protože když, nebo aspoň v tomhle kombu, jaký máme my, když my budeme čekat, jak oni začnou kuchat a Malphite až potom tam někdy prcne ultinu, tak jako je to úplně na hovno, protože třeba já už budu mrtvej nebo budu mít málo HPček a nemůžu už tam jít. Ale když ten Malphite tu tam hodí hned, když teďka byli třeba tři při sobě, jak jsem to říkal, tak jsem tam mohl já hodit ulti a mohli být už v pohodě mrtví. A jo, Malphite si teďka čtu, že neměl ulti, aha. To jsem si nevšiml. Postav se smrti čelem. Kurva, ten Kog'Maw asi vždycky pingne, když už to mám. Možná by se mohli zabít třeba prvního draka, ten by se nám taky celkem hodil. Aha, ne. Jsem víc než smrt. Já si můžu dovolit tady chodit takhle sám, protože já mám, jak říkám, mám tady jako utíkání, tady mám. No. Nechoď tam. WTF, kdo mu dal takovou dýmíš, to si děláš prdel. To si říkáš tam. No. To byla rychlejší dýmíš, než jsem čekal.
No, okay. A Malphite je kurva, kde je zase? A jako říkám, že to jedu na tanka, ale zase 4 tankovat sám tam bohužel nemůžu. Toho asi zabije. Tak Kog'Malova na to se celkem těším, až budu točit. Sice jsem ho ještě v životě nehrál, ale ta pasivka vypadá libově. Ale pojďte, 3 sekundy do ultiny, lidi, vole! Ale to byla moje chyba, to nebyla jich. Tam byla jenom Katarína a Blíz, to bychom nevyhráli a nikdy by tam skočili. Mohli by třeba pushovat, to by se nám hodilo. Stín se blíží. Život je pomíjivý. Váš tým zničil věž. To je taky blbo se flashovat před Kog'Mavem, když jako běží za váma, tak dojdu si sem a tady odsaď se třeba flashnu až. A hele, koho jsme tady našli. Živí padnou. Bez odpočinku. Pošli mě do bitvy. Celkem slabý, že? Ta pasivka. Tyjo, Kog'Mah má 19. To je pěkná.
Roztrupu jim kosti. Neznám odpočinek. Jdem si nakoupit, mám k sebe dva tácí. Stín se blíží. Tak. No. Řekněme, že tu pasivku bych možná vymyslel i nějakou jinačí pro něho. I když 45 to už není tak špatné. A plus Ghost, pak to vyzkoušíme, kolik to přidá i s Ghostem. Ajojojojoj. Kurva. Ukáž. Ojojoj. Tady zkouším, vole, kolik mě to přidá damage a kurva tady chcípne všichni. A. Takže to jsem... Je to takové zdlouhavé to čekání, než se člověk oživí. Takže jo. Jejich duše žadoní obrovské. O, 190, tak to bude pěkný s tím Ghostem, to pak ještě taky musím zkousit. Jsem víc než smrt. Pojď Kogma, Penta, Penta. Cože on chcípl, jak to je? Tak teďka už jim nezdrhneš, kámo. Takový sprint, jo. Pošli mě do bitvy. Jsem víc než smrt. Oni toho Nocturna nezabijou, to si děláš prdel.
podařilo se ti zabít nepřítele. A ne, já toho Nocturna tam nechám, vole, má úplný hovno, oni ho nejsou schopni zabít. Váš tým zničil věž. Pěkně. Toho nezabije. Já mám tušáka, že ten Kog'Maw tu pasivku má na AP, ale jistý si nejsou, protože on teďka byl revoknutý a ono se ho dřív jezdívalo spíš jako AP carry než ADčko. Oni možná půjdou barona. A já nemám smite do prdele. Život je pomíjivý. Jsem víc než smrt. Postav se smrti čelem. Stím se prý. Ne. Ser na to, vole. Já nevím, proč to tak divujou, vole. Spojenec byl zabit. Pojďte minioni, minioni! Jeďte, jeďte! Věřím ve vás. Tak nic. Na hovno minioni. Jejich duše žadoní o propuštění. Já bych použil i ten Ghost, abych jsme zkusili tu rychlost, ale bojím se, že zrovna to pak budem potřebovat. A... nechce se mi to zbytečně kvůli tomu prohrát hra třeba. Pošli mě do bitvy. Kurva, že já se na něho nevyseru, na blbička, vole. Ser na to, nechoď tam. To je vůl, on tam skočil. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. Jejich duše žadoní o propuštění. Nepřátelský dvojzářez.
Ono je sice hezky, že má 24-14, to je jako pěkný skóre, ale kdyby s náma byl v teamfightech, tak bychom to dávno mohli ukončit. Kurva, Katarína, vole, tak co je? Já tam prostě nic nestihnu. O, ta Katarína, ta jede. Pojď Kato. No. Krása. No a ukončit, vole. Rychle to ukončíte, do prdele. Já jsem sice jako natankovaný, bych řekl celkem slušně, ale prostě nic jsem tam nedokázal. Hodil jsem tam ulti jako všechnu damage, co jsem asi mohl dát, tak jsem tam jakž tak hodil. Ale prostě bylo mi to hovno platný. Ale jinak oni už to asi ukončí, pokud teda Lulu nedá nějaký velký engage, a který asi nehrozí. Takže jako pěkná hra určitě, chci poděkovat spoluhráčům. Ty vole, ukončí to, nesem, je s tím kodmavem. Vole. Hele, Ghost. O, 236, tak to je mastné. Takže jo, takže jsme zkusili všechno damage, všechno krásně. Takže jo, to bude všechno pro tento let's play, uvidíme se u dalšího, takže zatím zdarec.